Téměř 150 dětí a dospělých přišlo v neděli 9. dubna do meziříčského zámku Kinských oslavit Velikonoce. V tvůrčích dílničkách se pekly jirášky, zdobily kraslice, vyráběly velikonoční dekorace a přáníčka a nechyběly ani ukázky pletení Tatarů. Zaspíval soubor Hafera z Nového Hrozenkova. Až do 23. dubna je k vidění výstava Velikonoce v muzeu.